V tomto projektu se jedná o malování na téma Má radost. Tento projekt se jmenuje Překonávání bariér se štětcem v ruce a je financován nadací Umění pro zdraví. Malujeme lidi, kteří nám dávají lásku, úsměv, víru, pohodu. Když jsme smutní, tak my je obejmeme. Do tohoto projektu jsme přizvali také duchovní saské diakonie, pana Davida Paše, paní Miriam Šekejovou a také pana pastora Jiřího Kaletu. Duchovní služba je součástí Slezské diakonie. Vytváříme duchovní programy pro klienty i pro pracovníky a většinou jsou to ranní duchovní chvilky, duchovní konference, dny ticha a další. V naší duchovní vlastně na začátku dětem řekli biblický příběh, uvedli je do té tematiky radosti a tak si mohli představit lépe, o čem budou chtít později malovat. V rámci tohoto projektu jsme se zapojili a přijali teda tu nabídku, že přineseme biblické příběhy o radosti, tak bych to řekla. A je to spojené s nějakou písní nebo s povídáním, s modlitbou. Maluji mi zahrady a z stromy a květiny. Srdečně vás také zveme na výstavu Má to smysl tvořit a růst, která se uskuteční v Městské knihovně Havířov v hudebním oddělení. Vernisáž započne od 16 hodin 3. srpna a výstava potrvá do 31. srpna 2017. Na této výstavě budete moci zhlédnout nejen krásné obrazy dětí, které se zapojily do tohoto projektu, ale také rukodělané výrobky klientů Slezské diakonie.